Takže zdravím vás lidi a vítám vás u dalšího videa, tentokrát už u třetího videa z Gamerova serveru, a to je Faze Star. To je jo, hlasuje se, já bych... Vote. Z vás je pro Kingdoms. Ale jinak jako nevím. No a... Startuje to za 8 sekund, já nemám vybraný kit. A zase mi, že ho ani nemůžu vybrat. Zkusím, jo, nemůžu. OK, faze 1 startuje a já půjdu k zeleným, bo je to moje oblíbená barva. A snad vyhrajem, no. Že jo, hej. WTF? To tu nebyvalo, hej. Je to zalagované, nevím, jestli to mám jenom já zalagované. Ale vím, a takovéto farmy tu nebyly, hej. Jsem si téměř jist, že to vždycky... Aha, to si musí sázet. Myslím, že je to automatické. No. Ta melouny, tato byla vždycky, to vím. Si mě přivře nějaký meloun, tak čest. No a pokud nevíte, co hraju, tak hraju Annihilation, to je poměrně nové na Gamerově serveru, jde to o to, že tu jsou čtyři týmy, my, které se navzájem, je tu několik fází, tak je fáze jedna, postupně se objevují diamanty, těší se tu železo a důležité je ostatním týmům zničit Nexus, což je Emerald Block, který je v jejich tamtom království, jako kdyby, nevím, jestli je to v té nebo v té budově. Ale no, a mezi tím se jako bije ještě na prostředku mapy a různě. Ale to uvidíte v tomto videu. Nebudu dávat nějak hodně timelapsy, protože si myslím, že v tomto videu to nebude ani nějak potřebné, protože se budu u toho těžení snažit kesat. A pokusím se to dělat tak, že já strašně ničím Nexusy, takže já se pak prostavím k jejich Nexusu a ten jim zničím, takže dát troll. Bo zničím, no, zničím, mám spodní půlku, hej. Ničte to? No, dobré. Fuck. Nech mě. Dobré. OK, takže... Jdu do jeskyně s ohním a s železem. To je moje asi nejoblíbenější mapa, protože je... Už ji znám, jako poměrně se mi líbí, jsou tu velké jeskyně, kousek od baráku, no, kousek od toho panství základního. A spíše si vykraftím, vykraftím si styky, jo, styky, dobrý nápad. Takže to je dobrý nápad. Potřebuju nějak cirka 30 železa. Takže příjemnou zábavu. Že mě to jako nebaví, poměrně těžit tolik železa. A faze 1 už běží 3 minuty. Nebo za 3 minuty, už běží 3 minuty. Je dobré, když si tam neukazovali to, kdy končí, tak už to ukazují, takže fakt to je dobře. Uhlí. Nevím, jak je to s počtem hráčů v různých týmech, můžu se podívat. No, červených je, ale jo, i zelených. Většinou se to, je to pak tak, že nějakým týmu je jich víc, většinou v tom, který vyhrává. No, doufám, že vyhrajeme my. Vždycky doufám, že vyhrajeme my, čili ten tým, v kterém jsem. A kolik už mám toho uhlí? Jo, mám 9, to by mohlo stačit. Vykraftím si pec. Jo, ještě je železo, 30 železa. To je, jo, to je věda. Mohl jsem to propojit, jeskyně, to je poměrně chytrá věc, že nemusíte neustále to tak obcházet, ale jenom to propojíte. Ano, tak nic. Tak tady nás zase... Takové faze 1, ve fazi 3 se objeví diamanty, takže... Na prostředku mapy, takže tam se pak všichni bijou a všechno. A takom to tady budou úplně bitvy o každé železo, o každý iron. Takže mám dostala jeden, jest, ten je můj.
Yes, je můj. Jako tady, pokud chcete iron, tak se musíte někomu většinou postavit do toho, do kopání. Hej. Okej. Nevím, jestli jsou i na této mapě další jeskyně, ale na té pouštní mapě tam vím, že je jich více s tím Ironem, ale už mám na krump a na meč, což je taky ten základ, ale jak jsou full Iron, si se o něj brzy přijdu, jak tam budu to. A třeba jsem zničil půlku Nexusu, což se poměrně dá. Ale já půjdu až ve fázi, třeba se objeví diamanty, protože to všetci půjdou na mít a teďko mi je ještě na té základně strašně hodně lidí, takže se to vlastně nevyplatí tam mít. Takže taková rada pro vás. A jsem desítka, jedenáctka, no už jsem 12. level, mám 10 ironů, takže OK. Tady jsou, čekaj. Objeví se něco? Čekuju, tři irony tady. No, tak to je typek, že? Ne, je můj. Dobré. Ne, je můj. Dobré. Ne, je můj. Dobré. Bych to mohl zatím propojit. A, tak někdo už propojoval. Tak většinou se tu schovávají na té mapě PC, takže si ji schovejte taky, nebo vám to vykradou, jako víme, jak to je. A dobré, jsem tu. The fuck? Je to sem? Where I am? Nějaká jeskyně. Ej, jsem v životě nenašel. Není to něco ukryté? Divné, hej. Není. Nevím. Tak mám to propojit, dál už se mi nějak nechce kopat, no, můžu. Aha, tak takhle to asi k nepojde. To by bylo tiché, OK, je to propojené, takže už se to nemusí tak probíhat, takže. Je takové vylepšení. No, spíše nemusí se to prostě to obíhat, ale dívám se do chatu, píše nějaké VIPčko, že kdo co toto zapálil a typuji, jsem si skoro jistý, že se jedná o barikady, že na midu se vždycky dělají barikady a nějaký typek to asi zapálil, takže je to fakt dust troll. A už mi zbývá jenom 9 ironů a se snažím u toho co nejvíce mluvit, abych to tak nedělal nudné. A fáze 1 za dlouho končí, hej. Jsem 18. level. Jako, podle mě se nevyplatí zas tak enchantovat, ale já nevím, jestli čím lepší krum, tak tím lepší to, tím lepší rychlejší ničení Nexusu. Já fakt nevím v tomto ohledu. Nevím, asi ten krum pak enchantím. Tím, co na XP. Jsem 20, jo, takže to se dá, to je poměrně dobré. Ona jste si všimli, že když to vytěžím, takže se mi to dá automaticky do inventáře. A no, takovou. Jaj! Jo, nejsem jediný, takže omlouvám se, vám za lagy, ale to není kvůli mně. A poměrně mě to štve. Můžu mezi tím zjistit, jestli nahrávám, jo, nahrávám, jo, nahrávám všechno. Epické lagy, hej? Tak to se nedá. To se nedá. Prostě ne. Tak dám tomu jakože 2 minuty a uvidím, co se stane. Jako tady k typce těží, jako trošku nechápu. Zkusím teď vytěžit. No, tak jako to se nedá. Můžu zkusit restartovat. Yes, už to poměrně jde. Už se to začíná zvládat, i když pořád nic moc. Pode mě se pár lidí odpojilo.
Okej, okay, je to... Jo, takže už je to lepší, byly to hrozné lagy, jako je to extrémně přetížený server, nejhranější server v Česku, myslím, no, jsem si téměř jist. A někam schovám Česku a pec, protože ať mi to nevykradou, ale jindy už si to tam schovávat nebudu, že když jste viděli toto video, tak to budete vědět, kde si to schovávám. A spawnul se boss, já vám ho ukážu. Od něj jsou úplně epické věci, když ho zabijete. Já tam zajdu. A někdo zase píše lagy, takže doufám, že se mi to nezačne. Doufat můžu. Jo, že se mi to nezačne lagovat, ale není to zase taková hrůza zatím. Jinak na této mapě se dají najít, zdá se mi, i redstony a lapis lazuli a zlato. Bo na nějaké mapě, jo, tady ke zdá se mi jenom lapis lazuli nebo tak něco. A to kvůli expeně, že se mi na to zdá se mi rychleji XP. Jo, a tady ke ten boss, který se spawnul, fatí to tam nějaký červený, takže já nechci riskovat, já mám hodně epické věci, natěžené a tak. Takže já to někde tady jumpnu. A někdo zase zapadil z barikády. Asi. Jej, zelení trošku umírali a umírají žlutí. No, zelení na tom zatím nejsou nejlíp, ale žlutí furt, žlutí jedou. Žlutí, go, go, go. Nice. Jedna radost, když vidíte soupeře umírat. Schovám. Jenom mám pec vycraftěnou, da fuck. Pec. To, tak. Budu hlídat. Je to zakopu pod zem, a ne, raději ne. Budu hlídat. Můžu, zatím si udělám věci na to stavění tam. Že teďkom to bude možná trochu zdlouhavé, ale já vám ještě něco řeknu o té herše, protože ten boss, když ho zabijete, tak vlastně tam jsou v čestkách epické věci, legendární věci, jako legendární boty a jsou fakt strašně silné. Takže se opravdu vyplatí ho zabíjet. To normálně Iron Golem ho zabijete poměrně lehce, nevím jestli 6 ran nebo kolik, nevím čím, ale tak. A... Green zase trošku poumřelo, co to je? Už nám chybí 9 životů. Ale žlutí to nakonec přežili. Se štěstím, s velkým štěstím. Ok, mám krump, já jsem asi budu enchantit nakonec meč, už je krump jako, dá se mi tam unbreaking a na co mi to je. Byl šel po žlutých, nevím sice, ten směrem jsou žlutí, ale to brzy zjistím, podívám se na mít, tam se podívám, ze kterého směru jsou hradby žlutých, ale pořád se ten server občas tak lagne. No, musíme přežít. A soul bone. Okay. Má to v češtině, jo? Je to, už jsem se na to zvykla, jsem to měla kdysi v češtině, pak jsem si na to zvykla, tak už to tak mám. Mám další dva irony, takže už to bude, už je to timelapse. Takže už jsem zpátky, pořád se nějaký typek nám neustále ničí to, neustále ničí střed, no prostě mít, k tomu říkám, zvyk z rolka. A neustále nám to tam zapaluje, takže jako fakt takové lidi potkat ve hře
když nejsou zabanovaní. A typek to tu ničí, hej. Uch, je ode mě, si mít to černé. No, vem si to klidně. Už nepotřebuju, takže... OK, mám full iron. Nice. Marone. A... Jo, tady je nějaká jeskyně VTF? Jste za jeskyně. A klasik. A myslím si, že jdu jenom o enchantit a jsem schopen vyrazit k žlutým, ne? Že jako žlutí mi přijde jako nejlehčí cíl, už i modrý mu někdo ubral. A jako vždycky je nejlepší je zničit, protože pak už se vlastně navojí. Je lepší je zničit, než je nechat z 9 hapky, aby nás mohli ohrožovat. A... No, pěkně za... tak toto je... Dobře schované, hej. OK, takže... Enchantí meč na 22. A mám podezření, že u těch žlutých to tam budou strašně čekovat, hej. Že už budou mít strach, že jim to někdo zničí a... No, 19, zkusím jiný. 12. To je nějaký. Aha, tak to je ňup. Co ten? Tak je 12? Tak musím tady. 13. Zatím 19 nejvyšší. Pokud mi dlouho nepadne 20, 21, 22 či něco takového, tak beru tu 19, no. Jestli mi padne ještě 19. 15. Nejsou ještě nějaké další enchantiaky? Nejsou, nevadí. 17, 14, 18. Tak to se asi k nedá dát. Tak zkusím tu 19 protačit. A... Jej! My god! Zase! Zase! Já jsem... Idiot. To teďko už budu dávat pozor. Ach jo. Ach jo. Ach jo. Smíška 14, 15, 17, 15, 15. 19! No čest, já se nedokážu. 20! Jo. Sharpness, knockback a... Oh my god, to se nafotíme. The fuck? Typek hoří. Co Nexus, je tu nějak, je tu někdo? Si nafotím ten dobrý enchant úplně, hej. Print screenem, protože... Jako, jo, to je ten beacon na speed, jo. A můžu jít k žlutým, no? Jak se tu dávají veřejné ty? Čestky? No, redstone tu... To jsem mohl vzít ten iron tam a dát ho sem. No, tady to pálí. No! Čest! To je ten vedros. To je ten, co to zapaluje, ne? Ten vedros. Předá, že jo? Tak super. Jedna radost potkat někoho takového. Ve hře. No, tak to ne. Tak to prostě ne. Co je tu nahoře jen tak ze zajímavostí? Je tu něco? Že jako někoho takového jako potkat na hruza. A někdo mi napsal něco na Facebook, nebo mám nějaké upozornění, takže na to nepůjde slyšet ve videu. A já jdu teda na žluté, no. Konečně. Už je fáze 3 a já jdu teprve... No, dobré. Snad to někdo někdo nezničí, než tam dojdu. The fuck? Jumping? Parkour? Nevím, proč je to fáze... Jak je naše napsané to fáze 3? Nebylo to předtím jinou barvou? Nevím. To bylo žlutou, jakože... Má nejmín...
Těch chápeček? Nevím. Ale asi jsem přešel tu cestu na mít. Teda ne, nepřešel, ještě jsem k ní nedošel. Takže tak. No, nahoru, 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 nahoru. No, a zase dolů. Tfe? Kde jsem to zalez zas? To je boss? Hugo boss. A zelení zase trošku poumřeli, zdá se mi. Nevím. Podívám se, jestli to je boss. Snad ne. Teda snad jo. No, není, nevadí. Nevím, jestli se tu obnovuje ten boss, to vážně nevím. Ale já jsem jako, já fakt nemůžu jako najít mít. Tam je mít. OMG, pardon, že jsem vás zdržoval. Já ztratím i mít. Nebo to není mít? Jo, on to vlastně zapálil. Není, ej. Není dočtená textura, jo, už je. Ach jo, ty mauny jsou pomalé. OK, někdo píše do chatu na žluty. Já osobně tam jdu. Jen co zjistím, kterým směrem jsou žlutí. Jo, konečně. Už jsem chtěl říct, že konečně to tu někdo nepálí. A, o což je tu Vedros, jo, je tu Vedros, no. Teďkom asi zabil, teďkom zabil typka tím ohněm, tak to jo. WTF? Sorry. Sorry! No, ten Vedros, jako čest. Já se k němu nechci přiblížit, on mě zapálí. Děkuji vám. Zkusím se podívat takto. Ale vlastně já to takhle nezjistím. Nevšimnul si mě? Tam chodí červení. Žlutí jsou úplně naproti nám. Tak to mě moc netěší, protože vlastně musím obejít komplet mapu. Zadní zase trošku poumřelí, ne? No, takže obejít celou mapu. To znamená dosti dlouhou cestu. Tak poměrně hodně jezení melounu. Že můžu běžet tak, ale. A to mi jde pomalé. The fuck? Dobré, jdu k žlutým. Good job. Tak jdu na modré, jo, jdu na modré. Jo, snad jo. Nevím, kde je teďkom taká ta sranda. Tak, wow! Co to je za typka, hej? To je náš typek. Ne, jestli mě zabije, tak čest. Typek po mně i střílí. Oh, thank you, Honza. Thank you. Nice, pěkně. Fakt díky, že jsi mě to... Hej, on se schladil. Honzo, střílej. Čekuj ho, není tu nikdo na červenali? Můžu doufat, že ne? Snad se nevaroval, že sem jdeme? Jako s ním se mi moc nechci jít, že by mě mohl prozradit a už mám tady svou cestu. Taky sem. Pojď jump luxusně na ten strom. A fakt, ještě že to byl můj ten Honza 38 nebo jak? Že už bych byl jít a mě by to po něm mrzelo, hej. Jo, jsem u modrých. Tefe, kdy se nešlo, zda se mi zkoubl stavět. I'm not here. Surprise, I'm back. Kde jsou všetci? A typek to tu zastavil. Někdo píše na modry. A co, kam myslíš, že jdu, hej? Tam je typek. Tam jsou další typci.
Ty při mě nesmí vidět. Když mám shift, tak mě nevidí Nick. Nice, pojď. A rychle nič. Naj, ne! Dobré, zničil jsem jim. Poměrně dosti Nexusu? No, poměrně dosti ne, a zničil jsem jim 9. Zatímco já jsem zničil ten jejich, tak oni ničili můj. Teda náš. Tak to trošku fail, ale... No jo. Poměrně jsem... se vyznamenal. I 9 se počítá, jako teďkom nemám žádnou věc, ale bych tam mohl dojít i tak. No, jsem tu teď s Woodensfordem. Teďkom jsme asi k jejich cílem ode všech. Se tu nějak nechce to hlídat, hej. Ne, lagy. Ne. Takže já bych to vidět, já nemám melouny ani nic. Tak poběžím tak. Snad jim zničím aspoň kousek Nexusu. Mě ještě to teďkom jak nebaví bez těch věcí. Zase musím to celé dělat. Zase znova ty věci. Tak zajdu na mít a vezmu si tam pár dia z čestky. Ne, tak mi to bere hodně těch hapeček. Jo. To je boss. Jo, kdyby tam byl boss, tak luxusně, hej. Už to hraju poměrně dosti dlouho, už to bude za chvíli půlhodinová hra. A jo, to trvává i o dosti, jo. Kam teď? Jej, já běžím, to ubírá Hunger Barry. Poměrně rychle. Takže... Dál. Dneska už jsem natačil i to Skywars, dneska už jsem natačil toho hodně, ať mám předtočeno. Takže už mě to jako nějak tak strašně nebere, to natačení pro dnešek. A... That fail? Co jsem to udělal? Tam to je naše nebo jejich? Toť by ti otázka. Tam to je možná naše, ale jsem si jist, že tímto směrem naše není. Že jdu tímto směrem a na jistotu. Vlastně tady to jsou privatky, ne? Privatky. Čestka. Tak to vypadá nadějně. To vypadá nadějně. Bez věci. Škoda. Jdeme asi, jo. Už to bude půl hodina během půl minuty a bude fáze 4, což není podle mě žádná novinka ve fáze 4. Diamanty už jsou od 3, takže už jsou poměrně dlouho. Dia a nevím, či je tady toto. A to i přesto, že mě to poměrně... Naj, ne! Zrovna teďko mlák. Hej, kde bych dostal lak, jak bych zničil Nexus, hej. Ježišmarja. No, snad je stavět ze dřeva, se teďkom nejsem jist. Přes něčeho mi to nešlo, nevím, jestli už je to opravené nebo změněné. Oh my ears? Kdo to ničí? Jej! Fail, já nevím, kde to je. Tam je typek, hej. Co chceš? Chceš? Au! Zkusím to jinudy, hej. Pode mě to na tom posledním načiš. Ironiak. Fordia. Tak to teda příjemnou zábavu. Čím se ničí to? Jej, zase mi nejde zni... Ty vole. Takom jsem se prozradil.
Takže dát troll, jestli vylezou opravdu tam, kde jsou. Turu, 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 turu. Tak to trošku hlídali, takže to jsem si nedal, bohužel. Neviděl jsem, že to hlídají. Už tu není jediný tam ten typek, co to tu zapaluje. Ale jdu na mít, protože už je pode mě čas bojovat a vás už to nebaví. Teďkom to byl poměrně fail, protože jsem to se tam nice prokopal, ale typek tam byl. Proč to všichni neustále zapalujete? Kriste pane. Proč? Proč? To je otázka. Okay. No, zase trošku lagy. Jsem mu zelený, že? Potom leze modrý. Takže čestky. Boss. Fervín se spawnul, to je boss. Nic. VTF, proč to tu tak je? VTF, nás je tu tolik pecej. No, zase. Kdo to zapálil? Sejmí. Jaký idiot to tu zapálil. Ok, takže mám full brnko. Full to. Enchant ten. Damage. Zapalovač. Melouny. chybí mi luk a bez toho to přežiju. Co to je za enchant? Mi zaková. Jděte mi na nic. Tak on by mě zajímalo, dia je silnější, že? Vemu tento dia, no, můžeme s... Jo! Kobl vlastně nejde zapálit, ej, mixvak? Nevím, jestli se mám mít pobít, anebo jestli mám mít těžit. Nebo jestli se mám propašovat. Lol. Od někud na mě střílej, i tam už se jim to pálí. Bych jim to úplně tajně zapálil, hej. Zhoř! Jo, tak těmto to v klidu zapálím, protože vlastně tady ti to mě vůbec neberou a tam leží dia, ale tady jsou rovnou tři, takže si mi tu nějak nechce jít. A tam je odstřelovač, takže asi tak. Střelí nám Střelej odtamtud. No, já bych to viděl, takže jdu vykopat tunel. Že nevím, jestli to víte, ale často se kopou dia tunely, což je pak dosti chytrá věc. A já zkusím najít nějaké to dia a zkusím k tomu postavit tunel. Sice dosti zariskuju, ale stojí to za to. Dia! The fuck? Welcome! Napíšu, ať vědí, protože... Že jsem si všiml, že toto občas psávají, ať lidé vědí, že sem můžou chodit pro dia, jakože že je tu tunel. A jako není nějak super kryty, ale je to tunel, je to ten tunel k dia, to je důležité, hej. Tak to nezničím. Ale mohl bych z ní postavit toto. Čekat, dia je tady k toto, ne? Snad to... Jo, dobré, takže je to dia. Je to úspěšně postavené. Čekaj, tam se někdo ptá. Napíšu z mídu, protože jako otázka, kde ten tunel začíná, mi přijde úplně postižena.
No, protože jako můžu tady udělat branu, jo? To je dobrý nápad. Jo, tady to nějak vydesignovat, jako pěkně. Okej. Jako, ať si toho člověk všimne, ať to vypadá i pěkně. Ne, jako, ať si toho všimnou animáci, jako enemy, tým, ale... A typek se asi vyzná, hej. Typek se asi dosti vyzná. Že tu staví další tunel, jako já nevím, jestli je tu dia, jestli je to chytře udělaný tunel, jestli vede opravdu na to správné místo, ale jako tam to jdou další typci, takže jako bych přežil, ty vole. Tak dobré, no. Aha, tady ke dia. No, to tu takhle schovám. A, lag. Jo, takže typek postavil tunel k dalšímu dia. A ne, to je to moje dia. Tak. Tak fail. Jej! Že jsem se mlazila. Mě zabíjejí! Dobré, už jsem v pohodě. Tak toto teďkom byly střely teda, pokud jste to slyšeli. A někde je tu ještě další dia. Tak to si nedal. Opět ne. A ještě raz ne? Tady ke dia. A tady k není tunel. Tu je další dia. Ne, to je neustále to moje dia. No, jaj. Fuck. King hell. Ale jo, je tam tunel. Máme jenom 33 Nexus, a tož to trvá 40 minut? My God? OP? OP schody, hej. Kousek uhasím, ať to jumpuju. Parkour? Tak to fail. Snad to přežiju. Tak je tu voda. Jo, přežil jsem. Za chvíli bude fáze 5. A jo. Iron Mesh se vždycky hodí. Nevím, jestli už tu typci něco dávají. Zatím ne. Co tady? A typek tu dává to zatím nic z toho. Jak to hned vykradli. A toto si beru. Nech si. A všetci zkusíme potvírat čestky, ne? Jeden zapík si vezmu. Vždycky se hodí, ale melouny, hej. Protože se mi nechce vlastně vracet pro melouny. Double Nexus Damage! Omg, on začíná Double Nexus Damage, takže se dává jako fakt Nexusu dvojici Damage. Tak to teda zdar. To vezmu. Tak to jsem si nepomohl. To jde z tunely, hej. Tunelování zatím nepříliš úspěšně. Zase jsem zebnul? Kriste páne. Už mě to nějak hodně nebaví, ale jo, dohraju to. Mohli by nám zničit Nexus, nebo můžu jít kamikadze. Jumping! Yes, very OP jumping. Omg? To, že jako se k nám enemy takhle prostavilo. Fáze 5 je poslední, ne? Bo není. Jo, fáze 5 je poslední, Double Nexus Damage. Takže už to chcou ukončit.
Takže něco, něco. Tak to je pěkné vybavení. Já si to vezmu jako. Proč ne? Nic. Krump by chtěl. Nic. Krump to asi není, že, hoši? Krump se musí sehnat. Půjdu kamikadze? Ne, nepůjdu, že jsem si vzal věci z naší Česky a je mi blbě o ně hned tak přijít. Dobré, červených už je o hodně víc, ne? Podívejte se na počet zelených a na počet červených. Korily? Tak to beru domů. A vlastně to byl copyright. Ej. Sorry. Takže, že co nechci? No, spíše co nepotřebuju, to nepotřebuju, to nepotřebuju, zbytek si nechám. Melouny, melouny. Zeptám se ještě raz na ty melouny, že jsem si zase nevzal melouny. Melouny, thank you. Pšenice! Double thank you! Pšenice nejlepší, chleba rychle krmí. Ok, takže pět chlebů, to mi stačí? Zatím? VTF? Přišli jsme o naši chodbu? Aha, že to bylo příliš nebezpečné. Tak to jo. Jaký idiot? No spíše, jaký enemak? Mě ještě zabíjí někdo, ne? Do mě bouchá. Přežij to! Dobré. VTF, to je enemak. Diamond. Diamond pickaxe. No, červení mají přesilu, to jde vidět. Sakra. Už mě to jako popravdě nebaví a dohraju to, když už jsem začal. Takom to bude pode mě dosti rychle. Já zkusím kamikaze, protože když je double nexus damage, tak dám damage i s vodnem. Teda doufám. Zkusím, podívám se, jestli je tam stejná situace se schody jako u nás. Zjistím. Lol, kde se modry? VTF? Jsem tam skočil, ono mě to vrátilo. Ha, dobré, teď mám dymič. Ale jde se modrej. Červeným někdo ubral, haha. Všem to nevychází, haha. Všem to dosti nevychází, haha. No, že bych si vzal iron? Mohl bych si vzít iron. Pickaxe. Jo, je to naše ještě, že tak. Ježíš Maria! Ne, voden! Už ho zabili, super, jupi. Ok, takže jo, to si beru a vezmu si i to, jo, to by se mohlo hodit. Jo, a zatím zdar. Takže Kudma se jde k typkům. Typek. Červeným rupnou Nexus. Červeným, kteří měli furt 75 rupnou Nexus. What the fuck? Tak jenom přece jsme nebyli nejsme poslední ani přes. Kriste pane. Nice. Tak to, co jsem píknul za věci. Tak to, ty mě vítej v nebesích. Bo to jsou věci jako z říše snu. Ten luk si nechám. To tu uklidím. Ty vole. Pardon, ale tak ten je luxusní. My God. To nechci, to nechci.
ten, jo, to je Unbreaking. Dva stacky šipů se nechám, no a když by mi možná stačilo ten 975, takže tak. Já jsem ho vyhodil! Ne. Ještě, že tak. Já jsem ten luk tam dal? A to je dvojka. Unbreaking. Jo, dobré. Píknul jsem hodně dobré věci, luxusní, takže spokojenost. Tak on bych se k těm věcem i s radostí jakože vzal. Ještě kalhoty. Co to má obranu? Jo, takže chybí mi kalhoty. No, samé meče a také věci. K čemu nám to je, když nemáme kalhoty? Čemu nám je takových věcí bez kalhoty? Kalhoty! Ok, už vím, proč je nám tolik věcí bez kalhot k něčemu, protože už mám kalhoty. Takže... Já bych zkusil, jestli si to někdo... Double Nexus Damage! Oni nám ničí green! Lol, dobré. Přežili jsme to. Vypadalo to dosti špatně. Zelení, modři jsou zdá se mi tady. Ne! Come back! Come back! Come back! Come back! Come back! Come back! 5, 6, 1! Kurva. Prý modři vyhráli. To čest. Tak ti nevyhráli, těm ještě zničím Nexus. Tak on na to zničí dosti rychle, jsem se, že to tam někdo hlídá, no. Tak nehlídal. A jdu zničit modrým Nexus. Na to stihnu tam doběhnout, hej. Jsou nějaké rámky modré? No, mě nesestřelíš. Neustále po mně jdou. To se bije červený a modrý, ne? Jak to mám vyskočit? Sakra. Já jim ho nestihnu zničit, ten Nexus. Co, jako bylo by to dobré, kdybych jim ho stihl zničit, ale... Už se nepovede. Leda, že by našel dobrý jump? No, furt mi jeden chybí, proč si nenatíčím více toho kobu? Ok, jsem nahoře, ale to už nestihnu zničit. Kolik mi zbývá? 39 vteřin, hej. A to je dobré. To je tak na zničení Nexusu. A na to dojít tam. Si mě zabijou, tak čest. Dobré, já se tu můžu procházet, ale ne, nezabijou mě. Pojď, ještě stihnou zničit. Mě zasáhne ten šip, ne? Oh, tak to je chytré, hej. To se vyplatilo se mít, protože to je super věc, ty schody, co tu byly. A takže se s váma loučím o to video, které vás asi moc nebavilo, že ani mě ne. Ale jo, viděli jste Annie, takže se s váma loučím a naviděnou.